Čau, já vás zdravím dnešního videa. Já jsem Mark a jsem tady s Ondrou. Čau. A kde jsme, Ondro? Já si teď chci nakoupat diamanty, ale... Ale kde hrajeme? Ale se mi to nedaří. My hrajeme teďka na Mindmovie. Hrajeme na Mindmovie, to bude IP bude v popisku videa. A co asi řekneme k tomu? No. Hej, podníž se, Marku. Na koho? Na mě. A jsem samura i 730. Já už to mám. A Podívej se na hlavu. no, co jako? Počkej. Jo, já jsem to viděl, toho Smila. Slime. Tak slime. A buď tady. Hop. A to vidějí lidi, ne? Jo. Tak tadyhle se dívejte. Tak. To je můj slime na hlavě. OK, takže co bychom asi k tomu řekli, k tady tomu serveru? Je to dobrý server. Jsou tady různý, jakože teďka se bude otevírat Annihilation a takhle. Můžete tady mít fly a takhle. Já jdu teďka home. A teďka můžete vidět home frakce. Co? Mám parcelu. Jo. Takže tadyhle je naše frakce bydlí. Ještě nějaký meč. Ani nevím, co to je frakce. Tady bydlím hlavně já tady nahoře. No tam připoju, ani nevím, co to je. Tak já pak vysvětlím. Tady hraju já. Jakože ne, že hraju, ale že bydlím tam já. A tady ten díl byl jako nudnější, no. Ale tak co se dá dělat. Bude to vlastně o tom, že vám budeme přestávat server a takhle. Tak. A teda dáme spaven. A ukážu vám tadyhle zvedení. Tak. Hlavní majitel, tady to je majitelka. Já nevím, jestli to je jakože jeho holka nebo... A tady to jsem nepochopil, jestli to je hlavní spolumajitel, admin, nebo co to je. Tady je helper hlavní, helper jenom, tady je Adeo, to je Eventer, tady je Byte. To je, myslím, že admin, nebo taky Eventer. Ten Adeo je syn mého ruky. Jo, tady je stavitel, admin, builder, crafter, to je, myslím, že to je taky stavitel, nebo co to je. Já fakt už nevím. A tadyhle tak to je, myslím, že taky stavitel, a nebo spolumajitel, nevím. Tak, tady to byl A-tým, teďka představíme tady tu. Takže tady máte VIP a tady si můžete zakoupit VIP za 50 korun. Výhody tady máte Clear, Good, Heal, Feed, Kid VIP, uhysl hlavou. Můžete mít Home na 3x a dostanete 50 000. A pro Slováky jsou to 2 eura. A jo, a nad hlavou budete mít. Jo, teďka se dostaneme k extra VIP. Takže tady máte SMS ve tvaru NTPPV. Tady máte za 99 korun, takže skoro za 100. Výhody má ale Game Mode, Workbench, Fix All, Set Home 5x, Set Home, Set Warp, Ignore a před jménem má to extra VIP. Tady to je zase pro Slováky. Tady jsme zapomněli. Jo. Tady je sponzor. Může měnit spawner na všechny moby.
může givnout hlavu, může dávat TP a TP, nebo TP. Má přednost před hráče, čem by to mělo být speed 10 a takhle. A je to výhody. Všecko, co má vape, extra vape trial, kit sponzor, může mít 25 resek a 10 homů, teda plotmí. Bude v místnosti sponzorů warp sponzor. To pak můžeme ukázat. A tady je trial. Tady to stojí hodně, jo počkej, já jsem ani nevěděl. Jo, tady to stojí 400 a tady to stojí za 300. Všecko, co má extra VIP, může dávat typ toggle, kit trial, kit color, kit fire. Může se proměňovat v moby. Top hráč na serveru. No, prostě je to takový, no je to dobrý, akorát drahý, no. To je jedno. Podíváme semhle. A tak. Jo, tady jsou warpy, takže tadyhle jsou jakože takový ty základní warpy, jako je PvP, příroda, shop, start, doly, end, nether. Tak, tak asi podívat semhle. Jo, tady se taky něco dělá. Tady je web. Tady se můžete podívat na web. Pokud je to přes Fakahadu, tak to jsem měl taky. Pravidla, příkaz, pravidla si dáte a takhle. Bude přidáno, minihry budou přidány, bude tady Annihilation, Skywars, myslím, že i Bed Wars. Ondro? Nemluvím. Cože? Ani nemluvím. No, tak mluv. A ty furt mluvíš, já ne. A tadyhle máte XP, tadyhle půjdete, takhle, tam máte XP. Tady si to enchantnete. Tak se můžeme podívat na warp doly, Ondro, no? Já tam jsem na kopu Okay. Takže tady jsou warp doly, tady se otočíte, tady máte takhle. Tak já vám to ukážu. Tadyhle máte železo, zlato, melouny, glowstone, emeraldy. Tady jsou ty nether něco, nevím. Jo, tady máte diamanty, tady je ten lapis, redstone, vlna, knihovny, obsidian, kobl, písek. Prostě tady máte všechny suroviny, no. Můžeme se podívat na ten warp start. Jo. Tady vlastně je to, že můžete stavět. Prostě jako normálně půjdete a postavíte si tady něco. Je to jedno úplně. Já se na Ruzaky. A tak dále. Jo. Já nevím, jestli tady už ten Ruzaky, to je admin. No a tak tady můžete vidět, tak šílený je tady. Takže já vím, že toto video by mohlo být už vše. A my se s váma loučíme. Protože dneska jsou Velikonoce, dneska jdeme šmírku stovat. No, to prostě dneska to jdeme feedit. Takže my se s váma teda loučíme a uvidíme se u dalšího videa z Mind Movie. Tak, čau.